Patřil k výrazným osobnostem souboru ostravské operety. Patří k těm umělcům, kteří i z Ostravy přesáhli svůj věhlas celostátní, také díky televizi, zábavným programům, také díky tomu byl to v tom nejlepším slova smyslu vlastně lidový komik, který měl obrovskou fanouškovskou základnu. Já jsem měl to štěstí, že jsem ho od dětství v mnoha představeních viděl a byl to člověk, z kterého sálala obrovská energie rady z divadla, kterou uměl předávat na své diváky. Já si zcela upřímně pana Josefa Kobra pamatuju z dětství spíš z té role toho výtečného konferenciéra zábavných pořadů, než přímo z divadelních prken, ale vím, že v obou dvou těch oblastech a nejenom v těchto dosáhl mistrovství. Takže za mě veliká radost a snad i něco se děje, protože se nám trošku rozsvítilo aspoň sluníčko na pár hodin. Takže díky, že jste všichni přišli. Jsme to necvičili, tak se nám to chytneme se toho. Ale je to pevně připevněno, tak by to nemělo strhnout. Jdeme na to. Jdeme na to.